Tak, dobré ráno pro všechny, kteří se připojujete na nedělní track Open Outu. A za cca 4 minutky budeme začínat, takže já se ještě ozvu těsně před začátkem a pak předám slovo Pavlovi, který bude mluvit o roku Linuxového telefonu. Zároveň, pokud jste nestihli včera, tak u každé přednášky je možnost hodnotit. Je to skvělé pozbírat feedback jak pro nás jako organizátory, tak především pro přednášející, kteří se na základě toho můžou případně zlepšit, nebo naopak někteří už se zlepšovat nemůžou a můžou se třeba zkusit zhoršit, aby ten feedback aspoň nějaký mohli dostávat. Tak jo, ještě jednou dobré ráno ode mě. Já jsem neodolal a musel jsem si vzít tady s tebou Tuxe. Když přednáška bude o roku Linuxového telefonu a za necelé 2 minutky začíná Pavel Machek s jeho přednáškou právě o roku Linuxového telefonu. A vidím, že už se rozbíhá diskuze, jestli něco použitelného s Qualcommem, tak uvidíme na téhle a příští přednášce, která bude následovat. Takže já už mizím. Pavle, už si hlídej čas, za minutku začínáme a přeji hodně štěstí s přednáškou. Tak jo, děkuji za přání. Doufám, že mi stále ještě funguje mikrofon. Vypnul jsem tady prezentaci, abych neviděl video, takže doufám, že si ty Windows, ve kterých to pouštím, nezroutěj. A stále, pokud vidím, mám ještě tak zhruba minutu do začátku, takže... Ano, mikrofon fungoval a minutka už je to necelá. Ahoj, já jsem Pavel Machek. Pokud se zrovna nepohybuji okolo počítačů, tak se pohybuji okolo koní. Snažím se s ním pracovat pozitivní motivací, což je taková nenásilná metoda v dnešní době ještě ne úplně obvyklá. Když se náhodou pohybuji okolo počítačů, tak se pohybuji okolo Embedded Linuxu a ve svém volném čase se snažím udělat si telefon, který bych jako chtěl používat. Tato přednáška se jmenuje Rok Linuxového telefonu, protože minulý rok jsem měl pocit, že rok 2020 už bude tím správným rokem, kdy budeme mít použitelné telefony s Linuxem.
Teď jsem, když jsem ji připravoval, tak jsem měl chvilku pocit, že se vlastně nic nezměnilo, že jsme od minulého roku nikam moc nepostoupili. Ale v průběhu přípravy jsem si uvědomil, že to asi není úplně pravda, protože najednou jako vzniklo mnoha skupin, které vyvíjí různé prostě operační systémy a vývoj vlastně nakonec je poměrně rychlý, i když prostě já už ho nestihnu celý sledovat, protože prostě je tam jako více zařízení, které jsou aktivní a vlastně více distribucí. Takže nevím, jestli rok 2020, ale vypadá to, že příští rok už by rokem Linuxového telefonu být mohl. Tak když chceme mít Linux na telefonu, tak první potřebujeme mít nějaký telefon. Mohli bychom koupit nějakého Androida s Qualcommem a řídit to vlastně telefon, až na něm Linux běží. Ale bohužel to není tak úplně pravda, protože sice na něm nějaký Linux běží, ale ten Linux je poměrně jako hodně upravovaný a je poměrně daleko od mainlineu. Může tam být i zablokovaný bootloader a ten telefon, ne že by se nedal z něj udělat použitelný telefon, ale pravděpodobně je lepší začít s nějakým hardwarem, který je na to vhodnější. Takže jaký hardware? Začneme od nejdražšího. Je to Librem 5 od Purismu, který se prodává kolem 16 000 korun. Je tam 3 GB paměti, 4 jádra a 53 na GHz a půl. A je to přímo prodávaný z jejich Purismu Pur 8. Ta firma tam má poměrně velký tým, který na tom dělá. A jako jedna z výhod toho telefonu má být, že jako je důvěryhodný. Mají tam kill switche na mikrofon, kameru, GSM, Wi-Fi a podobně. Snaží se dělat věci dobře. Ten telefon je postavený z dokumentovaných komponentů, což je úžasný. O něco málo méně úžasný, že ty komponenty jsou IMX8, takže ten telefon je poměrně hodně výkonný, zkompiluje si jádro během asi tak půl hodiny, což je docela pěkný. Ale na druhou stranu třeba potřebuje aktivní chlazení, nebo prostě výdrž na baterkách je třeba méně než 8 hodin. Možná to ještě maličko vylepšej, ale asi to nebude nikdy týden. Ten telefon je hezky modulární, což je teda na jednu stranu pěkný, můžete si tam vyměnit jako telefonní modul za jiný. Na druhou stranu se to podepsalo na velikosti nebo hlavně na tloušce toho zařízení. Ale je to hardware dělaný na pro free software a Librem i software vyvíjí, což je úžasný, takže koupit si to od nich minimálně s tím, že jste jako zasponzorovali vývoj, by nebyl vůbec špatný skutek. Další a možná dokonce nejnadějnější je PinePhone. Já jsem ho teda ještě neviděl, takže o tom tohle se jako tak moc nevím, možná proto mi přijde tak strašně úžasný. Každopádně je za poměrně rozumnější cenu. Jako to neznamená, že byste za tyto peníze nesehnali podstatně lepšího Androida nebo Androida s podstatně lepšíma specifikacema, ale s tím Androidem budete bojovat a ten PinePhone je udělaný tak, aby na něm Linux běžel hezky. Podle verze za $150 nebo za 3900 zhruba dostanete 2 GB verzi, 4 jádra a 53, ale na 1,1 GHz. Je to blíž telefonu. Taky to má hardwareový kill switche, ale jsou schovaný někde u baterie a jsou to dip switchem mrňavoučký. Je to méně tlustý, méně výkonný, aby to mělo taky mít topit. To se mi na tom moc líbí, je, že to má sériovou konzoli, která se dá připojit místo sluchátkýho jacka po tam přepnutí nějaké přepínače. Takže tohle bych jako hodně chtěl vidět a hodně bych to chtěl dostat do vlastních pasiček, protože přijde jako velmi nadějný. Výrobce tady se nesnaží vyvíjet hardware software, takže to nechávají nikomu jinému, taky proto ta cena je jakoby asi nižší, protože tím asi jako neplatíte už ty lidi, kteří vyvíjí software. Takže je to méně sponsoring, více hardware. Vlastně o tom jako až tak moc nevím. O čem je docela hodně, jsou další dvě, takže tyhle telefony už nekoupíte nový a vlastně nebyly stavěný, nebo Motorola Droid 4 je normální Androidový telefon, teda s klávesnicí, což je hodně pěkný. Novou už ji asi nekoupíte, za starou byste mohli dát něco kolem 2000 korun pravděpodobně. A ten hardware už jako není úplně směšný. Běží, má to gigabyte paměti, dvě jádra, Cortex A9 na 1,2 GHz.
Takže ty první dva telefony byly 64-bitový, tohle už není, tohle už je 32-bitový jádro, 32-bitový procesor, ale v principu to ještě jako není směšný hardware. A co je na něm pěkného, vlastně všechno tam chodí, kromě teda detailů, třeba jako je foťák, ale tam jako dostala dost toho asi bude potřeba odladit. Ten, co je dobré, už víme, že ten telefon má rozumný power management, s originálním jádrem vydrží nějaký zpřát jeden, dva dny, nebo s originálním Androidem vydrží zpřát jeden, dva dny, je tam odemčený bootloader, dá se tam dát jakýsi věc jménem SafeStrap, se kterou je vývoj poměrně pohodlný. Mezitím Tony Lindgren vyvinul vlastně ještě jako jiný bootloader, který zase má jako jiný výhody. Takže v zásadě všechny jako velké komponenty jsou hotové. Tady prostě víme, že úloha má řešení, tam není žádný zásadní problém, ale je tam spousta práce na odladění a ne všechno je v mainlineu a podobně. Ale na druhou stranu má to klávesnici a jako a taky jeden z nadějnějších. No. Tak, dál musím zmínit Nokia N900, protože Nokia N900 je prostě legenda. Na ní běželo originál MAEMO a za originál MAEMO byl jako obrovský tým od Nokia, který ten Linux vyvíjel a dělal to dobře. Bohužel z dnešního pohledu ten hardware už jako není moc silný. Nechci říct, že je úplně směšný, jako na tomhle už se Xka pustit dají a jako nějak tam i běžej, ale je tam 256 MB paměti, což je už jako maličko málo, už se při kompilaci dostáváte na to, že jako musí zavřít editor, abyste mohli kompilovat větší projekt. Je tam jedno jádro Cortex A8 na 6 MHz. Hlavní problém je podle mě teda ta paměť. A další problém je, že tady je udělaný vlastně jako pěkný systém, kde ten GSM chip nemá přímý přístup na zvukovou kartu. To znamená, že vás jako těžko může poslouchávat, což je na jednu stranu parádní, a na druhou stranu je tam potřeba udělat retimová komponenta, která předávala zvukový samply, a ta komponenta není. Kdyby tady byl někdo, kdo by uměl napsat, já jsem se o to snažil a prostě nejsem schopen dosáhnout hovoru v rozumné kvalitě. Takže 900 je jako všechno ostatní vlastně dobrý, ale ty hovory jsou maličko problém. Tak, a když teda máme hardware, tak kernel. S kernelem je to relativně jednoduchý, protože kernel má jako existující funkční vývojovou komunitu a mainlineové jádro jenom jedno a prostě všichni do něj chtějí. Menší problém je to, že ne vše je v mainlineu, tak ne každá podpora. A při vývoji jádra jako není úplně vidět, že ten, kdo jako tohle vyvíjí, že zrovna dělá pro telefonu. Takže se mi podařilo založit mailing list phonedevil@vgr.org, kde by se měl vývoj okolo telefonu jako soustředovat. Co se týče té podpory, tak Nokia 900 je na tom asi nejlíp, protože tam prostě už je poměrně dlouho. Vlastně všechno chodí, kromě teda detailů, jako je Bluetooth, DSPčko a FM transmitter. Co je pěkný, dokonce se mi tam podařilo dostat podporu i pro foťák, takže kromě teda asi jedné řádky, takže kdyby se někdo chtěl hrát s focením, tak 900 je na to velmi vhodná, ale bohužel vlastně v Linuxu, na rozdíl od teda Androidu, není funkční UseLand, prostě nejsou tam žádný aplikace, které by uměly dát slušnou fotku, tam jde o to dělat zaostřování, autofocus, autogain, auto white balance, to nejsou triviální algoritmy, je to real-timeový a jako nějaký projekty na to byly, ty zase měly potom spečovaný jádro, jak kam devel fotil velmi slušně. Je tam hodně práce, ale zajímavý. Bohužel teda, ale to není problém kernelu, je tam, jak jsem zmiňoval, je tam velký problém s hovorama. Tak, další, o kterém něco vím, je ta Droid 4. Tam chybí foťák a asi tam vždycky chybět bude, protože je tam udělané nějak zvláštně, tam separátní jádro armový, který ten foťák ovládá.
Situace v druhé čtyřce je poměrně velmi zajímavá, protože ten modem má je připojený po sériovém portu a zároveň po USBčku. Na USB je, myslím, že 4 virtuální sériové porty a plus na tom reálném seriáku je dalších asi 16 virtuálních seriáků. A celý je to proto, aby dobře fungoval power management. Ten telefonní modul umí mluvit po tom seriáku a měl být poměrně jako slušně ovládat, všechno měl dělat. Bohužel je tam totálně nestandardní protokol. Na USBčku jsou AT příkazy, standardní, což je paráda. Bohužel ty nikdy nikdo zřejmě nepoužíval, takže tenhle ten AT interface je poměrně plný chyb. Ale podařilo se mi teda do Ofona projektu dostat podporu, která prostě se vyhne těm chybným místům a jako použije ty. A tím pádem to chodí, teda v telefonu je to přijímá to SMSky, posílá to SMSky, což je docela dobrý. No a pak je tam ještě Qualcomm modem interface QEMI, což je binární protokol, který zřejmě na tom USBčku, který zřejmě teda se používá ve spojení s tím seriákem v originální romce. Tak, bohužel cokoliv po USBčku žere baterii a to dost nepoužitelným způsobem. Takže jakmile je zapnutý USBčko aktivní, tak ten telefon vydrží asi 8 hodin, kdežto jakmile USBčko se jako podaří uspat, tak jsme na nějakých 30 hodinách nebo více. Takže pro rozumnou dobu života na bateriích, těch 30 hodin bychom asi chtěli, nebo to je možná dokonce ještě víc, je potřeba používat ten seriák, anebo aspoň nějak prostě to USBčko držet neaktivní, dokud na seriáku není aktivita, ze který by teda je vidět, že se něco děje. S tím se teď snažím trochu hrát. Tak, Librem 5, to je postaveno na Emixu, což je průmyslová deska, takže ta podpora měla být jako slušná, kompiluje jako... Základní věci by měly fungovat, ten modem je tam standardní a je zase v USBčku, takže možná, že Librem 5 zjistí, že mají nějaký teda potíže s power managementem a pravděpodobně ještě drivery na foťák nějakou dobu budou potíž. Ale ten foťák v Libremu je jednoduchý, on nemá autofokus, takže jako až se ho podaří rozchodit, tak ty fotky budou jako takový, řekněme, nepříliš pěkný a pravděpodobně. Ale na druhou stranu to nebude potřebovat jako člověku roky práce v Juslandu. Tak. A zajímavé je, že na tom kernelu se dělou už i věci, o kterých jsem jakoby nevěděl, které zjišťuju teď. A vlastně pravděpodobně po mně přednáška vlastně bude taky o tom. Takže skupina nadšenců, zdá se, že mainlinuje podporu pro Sony, pro telefony od Sony, což je zajímavé, protože to je postavené na Qualcomm chipsetech a je teda čeká strašná spousta práce. Na rozdíl od těch 900 Droidů a Libremů, který prostě to jsou jednoduchý soky, které prostě jsou skoro podporovaný, tak ten Qualcomm je prostě úplně jiný a těch pečů má jako fakt hodně. Takže čeká spousta práce, ale zdá se, že už se do ní vrhli. No a úplně z jiné strany, Google není jako jenom ďábelský, ale občas dělají i dobré věci, takže zdá se, že Google začíná tlačit firmy, že bych chtěl, aby prostě na tom telefonu běžel jednotný kernel a lišily se pouze moduly. Takže oni mají jakousi motivaci pečet spát zpátky do jádra. Jmenuje se to Android Common Kernel. Nečekám o toho velký zázraky, ale na tomu projektu od Qualcommu by to mohlo docela dobře pomoct. No. Kernel se zabývá věcma, který se nedají vydat v Zealandu. Bohužel modem tradičně se v Juslandu udělat dá, protože je to vlastně, nebo když si to bývala jednoduchá sériová linka, takže podpora na modemy v kernelu vlastně není. Kernel jenom prostě dá tu sériovou linku dál dispozici v Juslandu a je potřeba mít nějakou jinou abstrakci na modem. A aby to nebylo jednoduché, ty abstrakce poměrně v posledním času vznikly minimálně dvě, ono jich teda vzniklo pravděpodobně víc, ale o těchto má smysl mluvit ještě dneska. Jedna z nich je Ofono, původem je to tuším od Intelu. Je to takový jednoduchý projekt, když teda je to postavené na Glibu, to znamená, že to není úplně jako takový to klasický C-čko. A je to od začátku dělaný na telefony. Což znamená, že prostě tam
ty abstrakce jsou takové, aby to prostě umělo kompletní funkcionalitu, včetně prostě doručených od SMSek a podobných věcí. Má to hezký debasový interface, se kterým aplikace mluví, a pak to má vzadu drivery na jednotlivý telefony, který zase umí mluvit s tím hardwarem. Takže komponenta, kterou teda v nějaké formě potřebujeme, N900 je tam podporovaná, druhá čtyřka je tam už teď taky podporovaná, podařilo se mi tam dostat peče, jako v těch pečů byly maličkatý naštěstí, ale bohužel je podporovaná v tom AT over USB módu, to znamená v tom módu, který žere baterii. Mám peče i na ten Motorola modem mod, to znamená ten to nejsou úplně AT příkazy, ale to něco dost podobného AT příkazům přes seriák. A Ofonu má podporu i na QMI, ale ta podpora zdá se, že jako není úplně kompletní. Co bych tady chtěl vyzvednout, ten projekt je relativně malej a ty vývojáři jsou přátelský. Není to jako kernel, kde prostě nebo věci, které jsem, jako, jsem tam dělal, by mi v kernel jako asi úplně neprošly. Prostě ty vývojáři tady byli ochotní pomáhat s kódem, což u větších projektů bych třeba úplně neočekával. Librem a Pinephone budou nejspíš velmi dobře podporovaný taky, protože tam jsou nějaký standardní průmyslové moduly, které prostě tu podporu budou mít jako suprovou. Tam jako není co řešit. No. Aby to ale nebylo jednoduchý, tak existuje konkurenční projekt, ten se jmenuje Modem Manager. A ten je původně vzniknul z PCček, to znamená, že Modem Manager byl jako komponenta Network Manageru, která byla zodpovědná za připojení přes nějaký takový ty modemové karty, co se dá točit do PCNUCIE. Ten projekt je takový jako dost děsivější, kompiluje se další dobu, má víc zdrojáků, je to ještě víc vzdálený klasickým OCčku, ale zdá se, že v posledním nabírá na a vypadá to, že má třeba lepší podporu toho QN protokolu, který je zdá se poměrně důležitý, protože ty ady opravdu jsou podobný, takže všichni jako rozumní lidi radši prostě připojují modem QN, protože prostě ten protokol je líp udělaný. No a máme ale jako je možný poslat SMS z příkazové řádky a v principu, abych chtěl telefon uměl poslat SMSky, protože prostě pokud jsem po SSHčku, to chci, ale v principu nějaké grafické prostředí asi budeme jako potřebovat. Takže s čím jsem začínal, to jsem tady už asi předváděl, je něco postaveného na XFCE4 nebo třeba Mate. V principu prostě se prostředí pro PC dá nakonfigurovat tak, aby se dalo použít dívat na telefonu. Triky se prostě tlačítka pro hlasitost, budu použít na přepínání oken, nebo jedno na přepínání oken a druhý na zavření okna. Zvětším některé momenty a tak dále. Můžu takhle vyzdávat, ale už to není. Čistě ten, který tomu můžu věnovat já proti času, který tomu jako věnovali jako jiní lidi, jako je prostě tam jako znát na to zkušívání. Takže co je tady vyzběhnu a tady těch jako jich asi bude vyzběhnutých, je Mamo. Mamo je starý domní z Nokia N900. Ne všechny komponenty byly open source, ale projekt Mamo ST ty mě přeportovat na nový systémy a byli dělá všechno chybě, nebyly open source. Tím, že je to vlastně starý, je to na 900 na mašinu 250 MB paměti, tak je super hardware náročný. Na druhou stranu to počítalo s hardwareu. Prostě je to ještě tenhle projekt byl myslím dřív než lid. To znamená, že třeba tam jako nejsou tak ty gesta, jak se zvyklí z novějších a podobně. Ale na druhou stranu, jako já to požívám na 900 a špatný. Další projekt je, potřebuje hardwareovou akceleraci.
Pavle, jsi tam ještě? Na druhou stranu ta hardware akcelerace na 900 i na 2.4 běží. Takže. Pak je to Nemo. Má Nemo a Bingo se musím potom ještě. Ahoj, jsem se bojovat, ale nejsem si úplně jistý, že restart je to zvládne, jako spraví. Zkus, jo? Někdo aspoň trochu? Podá to trošku stakané, zkus to ještě jednou. No, já jsem mě nezdravil. To je sekané, jak to bude sekané. Asi dále. A teď jsem zdá se ještě přišel o konci a my. Když se zkusíš možná restart toho browseru, jestli to pomůže. Zkusím no, udělat, budu potřebovat znovu povolit audio, jo? Já tě potom nepřidám, jo? Snaž se, jo? S touto Windowsy, sorry za to. Já jsem ti to říkal. Bohužel. Tak snad teď by mělo být slyšet líp. Teď je slyšet líp. Jakou dobu vydrží. Já jsem mezi tím utíkal schánět větrák další, takže snad to bylo něčím jiným. No, máme teda černé. No, pak to jestli to případně já trošku vrátíš, než to bylo, ať to, co bylo sekané, se pustí znovu. Jsi tam ještě, nebo se něco děje špatného? Haló, Pavle, slyšíme se? Tak jo, dejte nám chvilinku technické problémy.
Pavle, nic pořád neslyšíme, zkoušel jsem ti volat, to taky neprošlo. Haló? Slyšíš nás? Tak, teď lepší? Slyšel mě někdo? Teď tě slyším. Dobrý, co bylo první, co nebylo slyšet? Nic z toho, co jsi teď pustil a co běželo od té chvíle, co jsme se přepřipojili. Takže ten web nebyl o webu nic, tak já to zkusím. O webu vůbec nic. Není až tak nic strašně zajímavého, ale já to teda pustím znova. A máme teda 15 minut, když tak dotazy budou v chatu, jo? Jasně. Takže kdo se budete chtít ptát, dejte se na chatu, takže... Jo, tak já to pustím, jo? Je webový prohlížeč. Bohužel o tom vlastně teď o toho moc nevím. Takže na 900 jsem používal Midori. Ale Midori prostě taková nějaká jako zobrazí tu mobilní verze stránek třeba, určitě to umí ty starší webové standardy, ale už to jako není úplně aktuální. No, na Droidu jde pustit i Firefox, možná by šel pustit na 900, co jsem vlastně neskoušel, ale bohužel ten Firefox má ovládací prvky jako dost mrňavý, takže používat ho tam není úplně příjemný. A tohle zase bude něco, co bude v budoucnu nějak potřeba vyřešit. Pro mě jako zatím to není úplně priorita, protože jako zatím mi to jako potřebuji první hovory a SMSky, pak se můžu jako bojovat s webem, ale jednoho hezkého dne to bohužel bude potřeba vyřešit. K tomu celému bude potřebovat nějakou distribuci. Sice bych si teoreticky měl být schopen sám postavit ze zdrojáků, ale v principu, pokud bych tam chtěl věci, jako je Mozilla a podobně, tak je to takový práce, že to v zásadě asi není úplně reálný. Takže jaký mám možnosti? Nejobvyklejší možnost je Android, ale ten je bohužel open source spíš teoreticky. Není tam vlastně open development model, takže postavit si ho taky není vůbec žádná legrace. V podstatě, jak Huawei zjistí, vyžaduje Google Play, není to ono. Pak to máme se Surface OS, zase obsahuje podstatné, ještě možná podstatnější než Android, non-free součásti, dokonce se tam dopustili takových věcí jako dark UI patterns, takže tudy cesta nevede. Pak tady máme spoustu distribucí, o kterých tam moc nevím, jako Ubuntu Touch, Fedora, Arch Linux, Arm, Mobian. Vlastně doufám, že jednoho pěkného dne každé distribuci bude distribuce mobilní a že vlastně jednoho ještě hezčího dne ty mobilní distribuce zmizí a všechno to bude v té hlavní distribuci. Pak tam máme PureOS, na kterém pracují lidé od Purismu, od Librem 5. Takže to bude určitě zajímavý hráč, protože Librem má, nebo Purism má resursy. Ale já bych se chtěl zmínit hlavně o dvou. Máme tu MIMO Leste, což je tradiční distribuce založená na Debianu, což je Debian bez systemd. To znamená, že úplně klasicky tam jsou softwarové balíčky předkompilované, které si můžete nainstalovat apt-getem. Zaměření je na Nokia 900, Droid 4
A pak to máme Postmarket OS, což je taková zvláštní distribuce. Je to postavené na Alpine OSu, ale v podstatě se tam dost jako velký díl si tam můžete zkompilovat sami, pokud chcete, což poskytuje maximální flexibilitu. Je to dostupné na velkou spoustu zařízení, ale mnoho z těch zařízení, podporovaných stovka zařízení, ale z toho teda podporovaných dobře je třeba 5. Ale každopádně jako doporučuji pozornosti a pokud prostě na to výpočetní výkon a bylo by jako cílem postavit si telefon opravdu na míru, tak Postmarket OS je ta cesta, správná cesta. Jaká jsou témata pro budoucí vývoj? Tak překvapivě mnoho práce bude i v bootloaderu, protože je potřeba, zátra ten bootloader není stabilní, někdo používá U-boot, někdo používá SafeStrap, někdo používá nějaké jiné věci od toho odvozené od Androidu, ale všichni mají podobné problémy, protože vlastně v PCčku je BIOS, který má, jako všichni se na něm shodli a vlastně spoustu věcí umí, a jsou tam jiné komponenty firmwareu, které třeba umí jako nabíjet baterii, i když systém opravdu se tam neběží. Tohle v těch telefonech nebývá pravda a to nabíjení je jako podstatná záležitost, takže chtěli bychom pravděpodobně od bootloaderu, aby nám nějak umožnil nabíjet baterku bez toho, aby jsme měli zapnutý hlavní operační systém. Další, co by bylo zvykem, by bylo dobré, je mít nějakou podporu pro instalaci operačního systému, protože si můžeme operační systém rozbít, zvláště pokud si s ním jako trošku víc hrajeme. A bylo by dobré na základě nějaké SD karty nebo možná po síti být schopen přeinstalovat operační systém. Co je dobrým zvykem na telefonu, na PC to nemáme, je návrat do továrných nastavení. To znamená, že když člověk si rozbije svůj telefon, tak je tam někde kolonka, kterou je možné všechno smazat a dostat se zpátky k funkčnímu zařízení. Zase tohle chybí v běžných bootloadech. Máme kernet. Zase je to, že je tam nejasná Tak já se potřebuji se restartovat ochranu, že mi dejte chvilku. Jinak vzhledem k tomu, že tuhle přednášku jsme před nahrátou, tak se třeba můžeme domluvit tak, že bychom dali k dispozici na našem webu jak slidy, tak tu nahrávku a kdo by chtěl, tak si to případně může pustit bokem, protože i záznam z téhle přednášky bude v horší kvalitě. Jo, já ty mám, můžu dát věci. Mám teď ještě to zkusit restartovat, nebo... Zkuste restartovat, ještě máme pár minut. Nebo případně, pokud byste třeba chtěli spíš diskuzi a pustit si tu přednášku později, tak je to taky jedna možnost. Prosím v chatu. Já teď zkusím restartovat okno, ať se můžeme bavit. Jo, tak to zkus restartovat a uděláme krátkou diskuzi a jak jsem říkal, přednášku potom někde nahrajeme nebo ji můžeš dát někde k dispozici ty do těch slajdů a nahrát to někam. To se domluvíme po.
Slyšíme se to? Slyšíme se, ale pořád to není nic moc. Zkus mluvit díl. Ještě jednou? Jo, teďka už to začíná být lepší. Jo, takže byly nějaké dotazy. Takhle, o moc slajdů už jste nepřišli. O jalech do budoucnosti, se všichni vědí, jak by měly vypadat. My jsme chtěli aplikace stejné na telefonu a PCčku a všichni bychom chtěli, aby to krásovalo. Všichni bychom chtěli telefon a připojovat k PCčku. Teda z telefonu a nic to píká. Takže já zkusím, jestli teda jsem aspoň trochu rozumět, odpovědět na nějaké dotazy. Jsem malý, žil do chatu. Každopádně já používám Nokia 9 s ranním firmérem. Nebo s N900 projekt, který tu je firmware i nadále, to ten originální, není to malé. Takže já nevím, jak mu slyším na denní věci. Co se týče hardwareu, toho se lidma hodně hodně, takže podle mě ještě dát. Jo, pokud byste chtěli novej, dá se na ten PinePhone a ten bych viděl jako opravdu jako hodně nadějný, ale prostě mal, možná je jako jednodušší sehnat tady 900 nebo Droida 4, než tu sehnat PinePhone. Tak, co byly další dotazy? Jo, Cosmo komunikátor, dětská hračka s Qualcommem, v podstatě asi nemá cenu jako věnovat tomu pozornost. Takhle, k Qualcomm projektu držím palečky, ale co si myslím, že to jako ještě jako potrvá, než to bude použitelný. Těch projektů na postmarket osu, když se podíváte, tak je tam asi stovka zařízení v různých fázích podpory. Takže prostě pokud nechcete kupovat nový hardware, podívejte se na postmarket OS. Konec konců tady asi jsou odkazy. Je tam Wikina, kde jsou zařízení. Tam se nějaký vyberete. Jo? Všechny potřebují jako pomoc. Ale já mám zase sebe pocit, že bych jako chtěl něco, co by se dalo používat. A to znamená prostě jako jeden z těch čtyřech v zásadě asi je nejnadějnější. Protože nemá cenu podporovat to zařízení, když jako není žádné pořádné. Je to dotaz, která je nejaktivnější OS pro PinePhone. Já vlastně nevím, ale pro PinePhone bych asi doporučoval PostMarket OS. Protože PostMarket OS za A má teda, tam je tam jako základna jako obrovská a za B Pine projekt přímo vydával prostě přímo prodával předinstalovaný PostMarket OS. Takže začal bych asi tam. Tak jsou tady nějaký dotazy, na který jsem se zapomněl zmínit. Přihlašte se do chatu. Jo, jinak v podstatě velký problém a problém, na kterým jako nikdo nepracuje, je foťák. Protože ten, takhle ten slide, vlastně foťák v telefonu je podstatně složitější zařízení než běžná webkamera. Je potřeba udělat tam autofocus, autogain a autowide balance. A v principu nějaký pokusy byly na Nokia 900, já jsem taky dělal sám nějaký pokusy, ale v principu to je jako obrovská věc, která v zásadě, jako nevím, že by na někdo nějak příliš aktivně dělal. No. Mám pocit, že jako během třeba roku dvou budeme mít telefony, které budou telefonovat, konkrétně třeba ten PinePhone by měl být jako blízko. Ale že ty foťáky nebudou. Byl tu dotaz, jaká je podpora pro Android aplikace, já vlastně nevím.
Dobře. Jaké pro Android aplikace? Já vlastně nevím. Já vlastně o Android aplikace v zásadě nemám zájem. Určitě se o tom uvažuje. Stejně jako by bylo úžasné mít Android aplikace jako na PC, ale myslím si, že první budeme mít na PC, až potom budeme mít pospán Kit 8. Takže pokud dneska neběžíte Android aplikace na desktopu, tak je těžký očekávat, že to bude fungovat dobře na telefonu. Samozřejmě projekty existují, to, že ten Android je tak trochu open source, tomu maličko pomáhá. Asi se dá pustit k webu něco, ale nikdy mi to vlastně nefungovalo. A v principu o to nemám zájem, protože cokoliv je na Androidu je nepoužitelný. Jo, Martin Botka se brání, že už mají, prostě, že Qualcomm není nepoužitelný. Já teda další přednášku nevím, jestli stihnu celou. Zajímalo by mě jméno toho zařízení, který si mám koupit, a já půjdu do obchodu a půjdu si ho koupit, protože něco použitelného bych chtěl. Jo, Fisher píše, že v Unboxu se něco pustí dál, ale má to ještě spoustu bličů. Přesně tak, no. Jo, v kontejner, dá do Android do kontejneru se samozřejmě dá, taky se dá dual bootovat. Každopádně to, abych prostě nemusel mít Android. Takže jo, jako mám tady velkou telefonů a jedna aplikace v Androidu, kterou jako z nějakého důvodu potřebuju, tak na ní prostě mám vyhrazený jeden telefon, no. Tak. Dobře, tak my děkujeme, Pavle, bylo to trošku s problémy, ale v tom případě to nevadí, protože přednášku máš přednahrátou. My se pokusíme vymyslet, buď to někam nahrát, nebo jestli budeš třeba ty schopný nahrát a dát link do slajdu a ty slajdy potom nahrát na web OpenAltu nebo nahradíme, které tam teď jsou, tak možná je to taky dobrý přístup. Jasně, neslibuji, že to bude úplně dneska, protože potřebuji ještě udělat něco jiného, ale samozřejmě se pokusím, dva soubory mám, jestli nějaké místo, kam můžeme dát, tak s tím zkusíme něco podniknout. Jo? Já se omlouvám za technickou kvalitu, uznávám, že jít takovouhle bylo vážné, ale nějak se neměl jinou možnost. Takže omlouvám se za technický, že a na viděnou, na slyšenou a třeba to nebude takhle rozkouskovaný. Dobře, tak jo. Díky. Já taky děkuju, ahoj. Tak jo, máme za sebou jednu přednášku, pomalu se začneme s následujícími přednášejícími připravovat na další přednášku, takže za cca 10 minut tak se vám opět ozvu a budeme pokračovat. Pokud chcete přednášky ohodnotit, můžete ohodnotit přímo v našem programu a prosím, Pavlovu si nechte na hodnocení asi na později, jak budeme mít slajdy a nahrávku, která bude ve větší kvalitě.